Dámy a pánové, jmenuji se Petr Bohuš a dnes se podíváme na to, jak Česká televize informuje o zdraví obyvatel, o pandemii, o tom, co nás čeká, co právě probíhá v takovém krátkém rozhovoru. A na začátek bych chtěl říct, že každý rozhovor nebo reportáž, spravodajský příspěvek by měl odpovídat na otázky, kdo co, kdy kde, případně pokud to chceme trošku rozvíjet, také jak a proč. A pokud ty otázky zůstanou v tom zpracování nezodpovězené, tak v podstatě ta reportáž dá se říci, že není úplně dobře, správně zpracovaná. Pokud nám něco není jasného v tom tématu, které my jako novináři sledujeme. No a my se, my se tady podíváme, kam my jsme se posunuli tady v, tom, v tomto tématu od počátku té doby před více než dvěma lety, kdy jsme začali o, tom, o té naší pandemii informovat. No a pro. Pro diváky, pro diváky YouTube jsem jenom chtěl poprosit, jestli by byli tak hodní a e, přepojili, se, přepojili se, teď z YouTube na e, modrého jelena.com, nebo na Telegram, nebo na náš tub, nebo na Rumble, případně na e, facebookové stránky, kde je Profil modrého Jelena, najdete ho. Modrého Jelena na základních stránkách, modryjelen.com, Telegram, Náštub, Rumble, nebo na Facebookových stránkách. A to z toho důvodu, že vlastně, když já jsem jednou rozebíral tu reportáž COVIDové dezinformace, co tam je dobře nebo špatně, tak vlastně mě tam ten YouTube tu reportáž smazal. Tak já bych byl nerad, kdyby mi teď jakože po druhé, kdyby se jim to nelíbilo, tak že by smazal celý kanál nebo že by dali stopku na 30 dní. Bylo by mi líto, kdybych s vámi nezůstal v kontaktu. Takže pro tuto chvíli se, se loučím z diváky YouTube a vítám je na těch stránkách všech Modrého Jelena, tak jak jsem řekl.